Ameriky, nové Ameriky, prostě všechno to, co vás baví a to, co chcete vidět. Vítejte v Jizbici pod Blaníkem. Prozradíte nám? Cadillac Eldorado 56. Karoserie spadá do kategorie full size, to znamená plná velikost. Je to typická Amerika z těch 70. let. Já mám vedle sebe majitele krásného Camara z roku 1970. Obsah motoru je 5740 kubických centimetrů, výkon cirka 250 koní na klice. Je to fastback Mustang Shelby 500 z roku 67. Toto je Ford Mustang 1968 GT 390. Je to přesná replika filmu, ve kterém vlastně jezdil a honil se Steve McQueen ve filmu Balitův případ. Well, I saw my baby walking with another man today.